Dun. Takže dobrý den, naši verní bejskové, vítejte u hry záznam Metal Gear 4. Na tohle jsem se těšil jako malej, byla to prostě hra, kterou první den jsem si kupoval, ještě dva dny, než to vyšlo, jsem stál v řadě, jak jste mohli vidět v unboxingu, a stiskneme enter, nebo se nám tamto intro zase spustí znova. Předpokládám, že chceme hrát kampaň, ano, nebo i koupím si Battlefield 4 Premium, takže dáme si normální, nebudeme to tady přehánět. A doufám, že nás čeká nějaké epic CGI intro, v čem je Battlefield fakt dobrý. Už se to loadovalo asi po půl hodině, co jsem dával už Ctrl-Delete. Nechte to příště, prosím, v angličtině, na toto se nedá dívat. Turn around! Ještě to nenapsali bojiště. Počkej, co, kurva? Jak tam kurva hraje radio pod vodou. Doufám, že to nemá copyright. Každopádně už to přestalo hrát. Myslím, že tam je moc velký tlak. Doufám, že to aspoň budu moct udělat já ten left click. Jo! Ah. 14 minut před touto odolostí, pochopil jsem to dobře? Nebo jako 13 něco? Oh, we are at the site. Oh shit, tady není ani žádná... Oh, them graphics. Dostaňte se do ukrytu, už běžím. Slide. Jak kontrol, kurva, kdo mi předělal tlačítka? Cut! Aha, tlačítka nejsou předělané, akorát... Ty to prostě píše kontrol, because fuck you. Já nemůžu ani aimovat. Scheiße, takže teďka... Oh, počkat. Hello? Tady bude jumpscare. Jo, to jsem viděl v intru, teďka vpravo na mě vyskočí borec. Kuk! Čau, Belic. No tak, když jsi retard. A teďka budeme zabíjet pejsky. Kurva. Kdyby se mi, že to není žádná interface, že to je jako movie. Take deep breath, son. You got the intel? Yeah, got it. Oh, cool. Jedem. Shit. It's already dated. Vyrošlo, že bude, co bude dun. Dun. Breaking radio silence. Tombstone 3, Tombstone Actual. What's your 20? Tombstone Actual. Inbound from the north. Coming in hot. Proč ještě nebyli schopni udělat pořádné vysílačky po tolika letech? Pejsku, kde jsi? Přílet. Pejsek! Zabij pejska, Call of Duty in your face! Zamířit, vystřelit. Bom. Však to je jasný hit, vole. Žádný hit marker. Trošku si upravíme úhel, daj. Headshot, 125. Headshot, série zabití, pane bože, body už se sypou. Tam je další kek. Sypni. Tam další. Daj, bitch. No jo, vytlaž mě z okna, retarde. Fucking skripty, vole. Tut. Tak myslím, že nemírám. Tombstone, on the move. Já jsem Tombstone? Na hrobek? Co to za skurvená přezdívka? Počkej, ne, možná tam ten je Tombstone. Jak se kurva jmenuju? Ještě nás neviděli. Ty vole, to padají ty killa. Jdem dolů. Hello! Headshot.
Headshot nebyla, ale whatever. Jinak na battle logu si mi můžete, myslím, najít pod jménem on 15, not sure. No, dej mi something, co čtyři chce. Nebo ani dva chce to, tak. Takže se tak můžete pojít na moje staty, nejsem moc. Co? Toto? Bang! Levolution! Good to hear you, Hawkins. We're making progress. Get your guys up on that roof. Don't keep me waiting. Oh, tak si vykreslíme to trošku. Tak, tak, vykreslíme a jedem. Co je? Rep, scan the area. That's the building. It's more like half a building. Čím to mám kurva zaskanovat? Aha, dalekohled, B? Ne, to je konzole. Shit, jak se z ní dostanu teď? Tak. No, I do see it, ale... Aha. A jsme si zmačili kvěčko bez dalekohledu. Berna se zbraněmi, to vypolipte prdel. Tak. Geronimo! Kurva, přilez to. Oh shit, jsem strašný týmový hráč, se dívám. Varování, následující skill plátaný odinstalovat Battlefield a už se něm nikdy nevrátí. Pojď vole, pojď. OK, tak tohle, pic. Nepřítel zabit. Nasednem, šup. Můžeme nastoupit do tady toho. Au. Jde? No tak GTF, bitch. Já chci knife. Dáme knife. Pojď sem. Oh yeah. Au, au, au. Přebiju tohle. Mám. Nice, cipni. Vedle, sakra, ou. Oh. Scripting. Prostě Hollywood, no. Run, bitch. Lehce jsme chcípli. Protože na tu helikopteru nefungují ty granáty. M312, nebo co to je. Sprint shift. No shit, Sherlock. Seru na vás. Běžím sám. Co to kurva bylo? Myslím, že mám docela špatnou zbraň na tohle. Holy shit, to je intense gameplay. Tož, kde jste, vyčuráčci, vole, do nás má čekat furt. Běžte. No a chcipni, zmrde. Moc. Ty vole, všechno se třepe. Vole, teď jsem ho trefil, do prdele, práce. Na. No jo, to se od něho jenom odrazí, protože to je prostě naskriptovaná celá scéna, ve které nemůžeš to vyřešit jinak. Kurva ne, stůjte, co? Proč bych stál, vole, musím utíkat. Get to the chopper! Get to the chopper! No to je tím, že si baba řídíš helikoptéru. To byla ruka moje, nebyla. Kurva, co? Ne, what the fuck? Pusí kuže. Hello. To nevím, jestli byl se mnou nebo proti mně. Jo, tohle taky bylo v trailerech, to se urve. Vidíte to, jak už je to napraskle, ono se to urve.
chyť ho! A teďka se to urve, protože se ho chytil. A konečně chcípla ta baba, jo. A au. A ještě to na nás přímo spadne. Dun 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 dun. Nechápu ten interface pravo nahoře, co je? Ani to nechci vědět. To jsme přežili pad z 50 metrů a zachránili ze mě zase nesmrtelný nigga. A blurry face. Tak dan jsem možná. Jo, já jsem dan dan dan. Nebo Wrecker? Já tak Wrecker jsem. Jo, ten dan tam mluvil vlastně. Co to je? Kdo to je? Co? Počkej, co? Co mám kurva udělat? Co pak? Já tě týbagnu, co říkáš? Nebo nebudu ti katovat nohu, si blázen? Ty si ho normálně hýbeš. Normálně ho vyndej. Říkám ti, vyndej tu nohu! Jsi retardovaný? Tak, Ečko pro vyndání nohy. Oh shit. Nože? Co? To nejde. A že byste mu to třeba... Co vy jste za skurvení special ops, ty vole? Že byste mu to třeba aspoň zaškrtili? Pane bože, to je dobré, nech to vykrvácet, vole. Aspoň se dostane někam. No ještě chodí, vole, jasně. Teďka passed out a najednou, vole, už chodí po jedné noze. Šup, nastoupit, nejde nastoupit ani, protože musím počkat, až doskriptovaná scéna dojede. Kurva drát, já chci run multiplayer. No však takeuju wheel, Ečko tady spamuju. No, konečně. Já chci prosím... Ow. Já se nemůžu pomoct, ale vůbec nic nevidím. Oh! Co to kurva jako bylo? 1, 2, 3, 3, 2, 8, 8. Máš kokot, manželka tě nezabije. Don, don, don. Třeba už mu to i zaškrtili, kdo ví? Těžko říct. Teďka z toho máme Need for Speed. Teďka mě spamuje on vak na Facebookíku. Naštěstí na mobilu, ale na kompu. Jo. Jenom popovídejte si, víš co, já tady pojedu Need for Speed asi 150 km v hodině tady. Budu řezat zatáčky, co to bylo za... Jo, to je ještě furt žije ten skurvený helikoptéra, skurvený vrtulník. Tak jdem do tunelu, že jo, tam na nás nemůže. Dun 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 dun. Kam šel? No, já bych řekl, že je za náma. A nebo tady vyletí. Oh, tak tady je. Jak speed up, vole? Oh, shift vlastně. Však na to stepuju. Šlapu na to. Kurva, nevidím vůbec nic. Jak to, že to auto ještě žije? Co to je za sračka? Jedu furt rovně. Najednou first person view. Efektní zastřelení vedle. Natrefil jsem se. Uh-oh. Takže teď jsme se dostali úplně někam random zase. Sedím na prostřední sedadle a pravděpodobně nejsem připoután, takže pokud narazíme čelně, tak letím tam tím sklem až do pryč. Co to je za město? Šanghaj asi. Typuju. Ježišmarja, retardi čínští skurvení. Sorry miss, vole, zabít jsi měl. Jo, přesně takhle by to bylo, že vpravo jsou samé auta v koloně a my jedeme naším speciálním pruhem vymezeným pro nás a nikdo jiný nám tam nevjede. Jo, tak někdo jo.
Think these motherfuckers are eyeballing me. Just act natural. Natural? You hear that shit, Rec? The fuck I look, Chinese to you, Pat? Anybody got a visual on the building? Byl docela dobrý joke, protože je černý. Left here. Coming through. I think we're okay. I got a visual on the building. What floor are we going to? And how many VIPs did Garrison say? Three with Kovic? Kovic and two locals. Hey, easy, calm down. Easy peasy. The building's to the left. Oh shit. Nebylo docela. No jasně. Můžu jako zabít? Počkej, nemám nic zbraň? Já jsem jenom jako nějaký random guy? Ani nevím, jestli jsem bílý nebo černý. Hotel, motel, naskriptovaná cesta, srát, jdu tady. Ano, tak přesně takhle vypadají slepé ulice. Ano, tak takový plot bych nikdy nepřeskočil totiž. Že mám jenom fucking... Proč jsem jenom tři? Ano, tady se to zavřelo taky. Takže... OK. Padem jim prdel. Co? Co to bylo? Co mi to psalo? Lez nahoru, lez dolů, sprint. Oh, how convenient. Jo, to je ten barák, který padá v multiplayeru. Takže je to Šanghaj. Ještě předtím než všechno. A jako kam mám je teď? Jo, teď se mám dívat, tak se díváme. Můžeme se dívat ještě dlouho. Ani skákat nejde. Tak slezeme. Já jsem quiet? OK. Co to kurva bylo? Já jsem quiet. I'm nice, I'm quiet. Hello. Kde jste kurva? Hele, nejde vůbec vidět. Můžu spadnout do té vody? What? Jsem Ježíš! Kvalitní bordel. Elevator? Ne. You do it, bitch. Come on, Wrecker. You ever open up a fortune cookie and add the old in bed? No. What? You've never heard of that? The hell is that? Oh, come on, you know, like, you open up a fortune cookie and it says, tomorrow you will be reborn in bed. What's the in bed shit about? Oh, come on, man, you get it. You know, like, you were gonna have a, eye-opening experience that'll change your life. In bed. Already had that. What? No, you gotta add the in bed. It's comedy, man. It's humor. It lightens the mood. Dude, I had a threesome. In bed. You've had a threesome? In bed! What? Where else would you have a threesome? I don't know. No, stagecoach? What are you talking about? Of course it's gonna be in bed. Maybe in a car. Could you fit? Maybe in your caddy you could fit three people in a car, because that's the only car that I know that you could have a threesome in. The only thing I want my fortune cookie to say is, you will be going home tomorrow in one piece. In bed. That doesn't work. That doesn't work, Iris. No. You said it's a fuck. It's my fortune. I can say what the fuck I want. I can have to say what I wanted to say, Pat. It would never say that. A fortune cookie would never say that. How do you know? Did you make fortune cookies now? I know that they would never say. It's ridiculous. Oh, so you're the authority on fortune cookies. Well, the fortune cookies made for us. They're not going to say you're going to be home safe in bed. That doesn't make any sense. The in bed thing always works with legit fortune cookies. My fortune says Pat will shut the fuck up in the fucking bed. whatever, man. Whatever. Tak už teda přivoláme ten bytek. Dun dun dun. No jo, tak Dan je ten, který ztratil tu nohu. Dobrej Dan. wrong floor. Ty se otevřil bez tak ty druhé. Any alternatives? No. Stay alert, stay alive. Dun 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 dun. Security gate? Počkej, já mám Broxnu.
To si děláš prdel, ne ze mě. Takže už bys to konečně otevřel ty dveře. Počkej, možná máme něco... Chystáš se něco udělat, nebo ne? Najděte VIP. Jakou position, vole? Halo? Jaha, takže oni by... Dokud já se nepohnu, tak oni jsou tak hodní a počkají. OK, beru this. Jeden mrtvej. Druhý mrtvej. Třetí mrtvej. Pojď sem. Kurva, nech je některého projít. Ty vole, amazing, krásný timing. Už to máš? Říkal, že už to máš? No. Ohni. Ohni. Retard. Žiješ? Asi ne. Okej. Batoh. Tam budou nějaké explozy. Počkej, jak chci jít dolů. Vyjdete nahoru a dolů. Okej. Okay. Čiže zelený nápis exit znamená to, že to jde otevřít. Ready, steady, go. Máme cover. Přesně takhle fungují totiž extinguishery. Jop, přesně takhle funguje ten. Tohle ty dveře se mi nelíbí, to be honest. To bylo docela pěkné. Jo, vytlač mě, čuráčku, ty vole. Jak to kurva víš, že to je our room? To už podívat se můžem, ne? Oh, hey girl. Ahoj, jak se jmenuješ? Jsi hnusná jak noc. Husband? Oh, sorry, šefe, já jsem... Ano, ahoj. English, motherfucker! Do you speak it? My husband is injured. He needs rest. Rest? Tak jo. Tak. Si lehni a lež, čuráčku. No, teďka zase bude nějaká epic. Kurva, jsem se lekl. Co to děláš? Proč mi to děláš? Každopádně touto gunfight se s vámi ale rozloučím, protože už přece jenom natáčím nějakou hodinku. Oh, pozor, knife. Help, headshot. Almost headshot, nevadí. A jo, zase rohový jsem dostal. Takže, like, comment, subscribe a tam toho čuráčka ještě odsnipím a rozloučím se s váma. Tak, tady jsem chcípl. Myslím si, že by bylo k věci trošku tady zhrnout Battlefield 4. Multiplayer je naprosto úžasný a až prostě vyřeší takové ty kokotiny, jako jsou lagy, občasné pády serverů a whatever, prostě takové maličkosti. Lidi nadávají na nějaký cosi, programátoři, whatever, prostě mně se to líbí, je to neskutečná zábava a doporučuji to hrát. Single player je klasický Hollywood naskriptovaný, ale i ten single player jsem si užil. Kdybych to měl srovnat s Call of Duty, což nechci, tak Call of Duty jsem teda ještě nehrál, Ghosts samozřejmě, o těch mluvím. Ghosts jsem ještě nehrál, ale z toho, co jsem viděl, mi to přišlo takové... No, možná ze mě mluví trošku ten fanboy Battlefieldu, ale Battlefield mi přišel prostě lepší ve všech ohledech, ve všech ne, ale přišel mi lepší celkově. Tímto bych se s váma chtěl teda ještě jednou rozloučit. Like, comment, subscribe, moc děkuju za zhlédnutí, šiřte to, sdílejte se svojí babičkou a všechno možné.
a čau té naši věrní pejskové. Cepě, tankuju. Já jako docela tankuju. Jdi za mě. Co za tebe? You're not going past me, bitch. Ale, push, trapil. Spartans, push. Tak bože. Co to brečí, vole?